Přátelé, jeden z mých oblíbených filmů je Smrtonosná past. Musím říct, že John McClane v podání Bruce Willise prostě mě fascinuje, baví a prostě dívám se na ten film nebo na ty filmy jako velmi s chutí. Proč to říkám? V tom filmu zazní totiž jedna hláška, která mně se strašně líbí a hrozně často si ji připomínám. Když totiž k té budově Nakatomi, kde se odehrává prostě celý děj toho filmu, dorazí policejní hlídka v čele s nějakým plukovníkem nebo kým, tak ten plukovník začne okamžitě prostě se jako do toho montelíkovat a vůbec nerozumí ty situaci. A Bruce Willis mu v jeden moment řekne: chlape, jestli nejseš součástí řešení, tak jsi součástí problému. A mě tahle ta věta prostě zní častokrát v hlavě, prostě, protože mi přijde úplně geniální. Víte, dneska, když se děje nějaký problém, a o tom už jsem taky točil, tak Češi jsou takový, že umějí poradit, že jo, to je i takový ten vtip. Škoda, že nebyli u stvoření světa, mohli Pánu Bohu poradit. Ale zřídka, kdy se my stáváme součástí řešení, stáváme se spíš součástí problému, jo. Protože když přijde nějaký trouble, velký, malý, důležitý, nedůležitý, tak my vždycky k tomu zaujmeme nějaký takový jako postoj. Buď si z toho děláme srandu, to je ještě tak jako nejmíň škodlivý, řekl bych, prostě naopak někdy to může jako i pomoct, ale horší je, že častokrát spíš jako by remsáme o těch věcech a prostě jako tak jako prostě piskujem, protože se nám něco prostě nelíbí a ve skutečnosti jako moc nevíme, co bychom s tím třeba jako dokázali dělat. Jo. Případně úplně nejhorší samozřejmě je, že na to máme nějaký názor tak jako tvrdý, že prostě začneme selektovat lidi na ty dobrý a na ty špatný a bez toho, aniž bychom jako nabízeli nějaký jako extra jako geniální řešení, tak v podstatě už víme, kdo je ten zlej a kdo je ten dobrý. Přitom si myslím, že tohle to přesně znamená být součástí problému. Jo. A naopak součástí řešení si myslím, dokážete si představit, že v momentě, kdy se děje nějaký průšvih, takže byste prostě těm, komu se ten průšvih děje, nebo těm, kdo ten průšvih třeba jsou v něm nějak namočený, takže byste je prostě jenom podpořili, že byste na ně neměli jako nějaký geniální názor. Dokážete si představit, že byste dokázali o věcech komunikovat bez emocí, čistě, prostě jenom jako úplně prakticky a pragmaticky, což samozřejmě ne vždycky jde, jo. Někdy to prostě nejde. A to třetí, dokázali bychom si představit, že třeba přiložíme ruku k dílu. Že se prostě navzdory tomu, že třeba věcem ne úplně rozumíme, takže se budeme snažit dělat něco pro to, aby bylo líp. Mezi tady těma dvěma postojema je prostě obrovský rozdíl. Ten první, kdy remcáme, děláme si z věcí srandičky a nebo jsme opravdu kruto přísní, tak je problém. Zatímco podpora, zatímco jako přímá pomoc je prostě řešení. Já bych si hrozně přál, kdybychom dokázali být jako společnost součástí řešení a ne součástí problému. No tak snad se nám to někdy povede, no. Pán Bůh s námi.